V Polsku, Česku a na Slovensku se proti Ukrajincům aktivně šíří falešné zprávy. A zde je několik z těch nejhlasitějších. Na českých sociálních sítích se šíří falešná zpráva, že se Volodymyr Zelenský stal vlastníkem společnosti s názvem Česká republika. Autoři falešné zprávy sfalšovali snímek obrazovky známého vydání Novinky a vymysleli teorii o předání kontroly nad zemí. Ve skutečnosti taková společnost neexistuje a taková zpráva nebyla. V Polsku se šíří falešná zpráva, že údajně kvůli ukrajinskému tlaku byla zastavena exhumace těl obětí ve vesnici Pužniky. Na sociálních sítích jsou masově publikovány padělané dokumenty, které hovoří o zákazu kvůli ukrajinským požadavkům, a také uměle vygenerované video s údajně zástupcem polské vlády. Kromě toho se v síti šíří video vytvořené pomocí deepfake, ve kterém údajně ukrajinská aktivistka v Polsku popírá volyňskou tragédii. Na Slovensku premiér Robert Fico po protestech proti své vládě začal naznačovat značnou účast Ukrajinců na těchto demonstracích. Uvedl, že nejméně třetina účastníků byli občané Ukrajiny, kteří skandovali proti slovenské vládě. Současně organizátoři protestů veřejně vyvrátili tato tvrzení. Ve svých sociálních sítích uvedli, že většina účastníků byli občané Slovenska. Ještě více příkladů dezinformací najdete na webu oukrajině.cz.